Ne, to tak teď. Čus, ženy. Ženy, zdravím. Čau. Jsem se nemohl dočkat z práce, až si půjdu zahrát Shadow of the Colossus. Takže jdeme na to, nebudem se s tím nějak pádat. A někde tady musím najít. Tak a jdeme. Skončili jsme včera u pátýho bose. Počkej, jo, sorry. Co si tam hodil něco jiného. Takhle. Dobrý, takhle. Jsem ještě včera zkušen něco jiného. Samozřejmě vlastním PS2 a vlastním i tyhle z ty hry. To jenom tak. Vlastně na počítači to jenom proto, abych vám to mohl zastreamovat. Takže všechno viděli, všechno funguje jak má. No, ten Bloom mi tam připadá docela takový divný. Ale jdem na to. Pět jsem jich zabil. Yes. A tady nevím, kdo bude šestý. Tady vlastně má být ukázka ještě. Ten pátý byl fakt hustý, ten byl nejlepší, jako. To prostě... To byl nějaký lurker. Pod chrámem. Musím pod chrám nebo někam vycestovat a se podíváme. Ne, tam, a mi to někam ukazuje. Tam. Tam, jo. Abro! Abro! Jo, to se zkou. Takže dáma mi to ukazuje. Krem. Jo, jo. To asi teda neprojedu. Musím tady. Lajko píš, nebo říkal, že je underneath the temple. No, tady už je blbě, ale musím to nějak oběct. Takže by měl být teda tady. To ještě. Tady není světlo, že? Hm, ale měl by být tudy. Já na mapu, no asi jo, tak jdem. Ještě tady nějaký. Taky světlo, ano. Světle v mého meče. Počkej, agro. Tady mrknu. Tady je ten chrám, hele.
to by mohlo být ono, ne? Ne, tady ta, kde se můžu modlit a tady dostanu jakoby život. Jo, už mi to ukazuje, jo, takže jdu dobře. A počkej, já se teda zkusím to. To zkusím se pomodlit. Jestli třeba mi to nepřidá nějaký třeba víc životů. Nebo to mi přidá jakože nějak automaticky? Jo. Jo, to můžu i uložit. OK. Takže tady bude jenom jako do toho, no. Jo, takže já to můžem takhle. Jo, to jenom jakože na safe teda. Jdem. Ou, to se nechvátej tak rychle. Počkej, co to nepřejdeš, vi, tuhle vodu? Jo, přejdeš, vi. Dobrý, v pohodě. Tak tady to asi není. A tam je nějaký úžasný to. No to sedí dolů, no, že musím. Tak jo. Zkusíme tudy teda. Protože tady to bude. Ještě zastav. Tam že je někde. Podle mě by to mohlo být tudy, no. To bude jaký prostě to v písečný ten worker, ty jo. Tam ho někde. Ono se to zase přehodilo blbě. Ne, no to normální. Dobře. O, dolů jedu? Jo, dolů jedu, dolů. Tam nějaký ten chrám asi. Tady asi už půjdu sám, kámo. Tady zase není světlo. Ale ukazovalo to sem. Jo. To bylo. Ne, počkej. Jo, to bylo takhle. Ale tohle se nemůžu, já jsem to chtěl zkušet? Ne. Uf.
Aha. Jsem správně, jo? Kde je ten kolosus? Tohle musím teda jako slez dolů, to chápu z kamery. Takový blbej pocit. To je on. To je brána? To je brána. Tak ten vypadá jako, že... To je ten, co je na obálku, na obálce. Nějaký sloup, na který by se pro mě mohl dát vylézt. Aha, on takhle propustí. Ruka. Ale počkej, teďka bych na ně možná mohl skočit. Ou, kurva, ou. O, ty krása. To je trošku majestátní, jakože. Hop. Ty vole, už jsem mu mohl skočit na ruku. Musím skočit na ruku, protože tu má to. Ale jako ta pěst je fakt velká. Počkej. To ani nepolechtalo. Se si můžeme schovat. Jako je fakt velký, bych řekl. Možná až moc. Tak počkej, já se musím zase znovu nahoru. No, tak tudy asi ne. Můžu udělat jeden krok a... Podobně musím na tyhle ten sloup nějak vylézt. No, že on tam má nějaký ty chyty, podle mě. Oh, ty krásu. Ty jo, teď mě málo skopl. Potřebuji se mu dosáhnout na tu ruku. Asi, nebo na ty vousy. Musím nějaké vousy. Když se nechytím, což je problém.
tam, kde jsem mohl vylézt, to mi zbořil. Tady ještě můžu vylézt. Ne! Jsi bude ke mně? Oh! Kdybych aspoň něco viděl pak v tom. Tak ten je zatím asi největší, co jsem takhle jako měl. Podle mě musím skočit z toho, no, ale nevím, co budu dělat, až mi rozboříš. Teď, když do toho praští, tak teď jsem na to mohl skočit. Hej, ty jde, ne, ty jde pak. Kuptě, jsem kuptě. Hej, teď jsem mohl na ruku. Dobře. Asi z tamtoho by to bylo jednodušší, ale už tady asi žádný nemám zdi. Pojď. Hej, možná teď? Jsi schodu? Oh. Ty jsi fakt velký, jako. Tak docela jakože dost. Škoda. Ale tady. Chcem. Ne, cože? Hop. Ne. Ale moc mi udělal. Ne, jak to, že se mu nemůžu chytit. Tuto ruku. Jo, jsem tam, jsem mu na ruce. Počkej, to je jenom mouška, to je jenom mouška! Oh! Vyjde mi. Tohle nemůžeš cítit, kámo, tohle nemůžeš cítit! Ah. Ne, on mě schodil. Kamera blbá. Blbá. Oh. Pojď se s ručičkou. No tak ruku mi dej a pojď ke mně blíž. Tak zkusíme druhou ručku? Ne. Wow! Mám přípěst? Ne! Tady na noze se mu nechytím za nic. Yes! Plítku, plítku! Že tam nemůžu skočit. To je zase nějaký jakože... Ne. Oh, teď mě tady úplně jak sviní. Dělaj! Ne, co nestihl.
Já se zkusím jakože držet obouma. Nevím, jestli to má právě vliv nebo ne. A teďka možná? Ne, to je daleko před. Oh, jak mě tohle mohlo chodit. Ne, on to zrovna zvedl tu ruku. Au. Ale mají chupa, to není, musím zkoušet. Skučí nějak na ty fousy, ale to asi nejde. Tak jdeme po schodu, tady už si tím moc nechce dávat tu ruku. No a když mu budu na té ruce to, tamhle vyset, stanu se tam nebo ne? Podle mě ani tak, ani ne? Teď jdou pěstí. Yes! Tady jsem na té druhé, ne? Jde on se furt kejve a nemůžu nikam jít. Se nedostanu nikam. On prostě se neukáže. Jo? No, on prostě ne, no. A to mě schudí za chvilku. To mě, to je se jako... On prostě se nehne, tady ten osl. No, to je... No, já jsem se pustil. Ne! Ty vole, jak to může lehce rychle nahoru? Tak to nevím, čověče. To moc to pomáhá, jako. Fajn, když se na tu ruku dostanu a na ty ruce nic neudělám, jako. Já zkusím.
Musím se vidět kolem. Že bych po něčem vyšplhal a skočil na ty bus. Co je tady, tak to je tohle, ale na to nebylo. Dáme na to, já nevím, zkusím zkovat, třeba to zkusí nějak jakože do toho bude koukat, že se sehne, bude do toho koukat a pak skočí na ty vůbec třeba. Takže on mě nevidí, že jsem sem pod tím. Nebo? Nebo nám přestane hrát hudba, no. Jakože se o něm přestane zajímat. Tady mě přestane vidět a jde pryč. Takže když už jsem dostal na tu ruku, což je už tak na lidský úkol. Tak pak, nevypadá to zase jako, že křehce nějak? Hej, už se dívá, už se dívá! Ne! Já jsem to věděl! Že to prostě to, zaseru. Teď dívá. Jo, jsem na mousek! Jsem na mousek, jsem mu na mousek! Se ti nelíbí, co? Fousáči! Jo, už jsem tě nařpetě, vole! Už jsem tady, kámo! Nech mě ještě vlez nahoru! Nech mě ještě vlez nahoru! Díky! Už jsem myslel, že jsem spadl. Ale se ještě drží. Držím se, ale blbě. Držím se, ale blbě. Držím se, blbě. Mě má nad okem a vidí mě hned. Tak. Ty krásu. Do prdele. Ale už vím, jak není, už vím, jak není. Tady jsem, kde? Tady jsem, pojď. Pojď, mrkni se. Ale už jde, už jde, už jde, už jde, už jde. Yes! Pojď, vůbsáčku. To je sakr. No tak, neškubej se. Teď se budu škubej nějak víc, asi něco musí udělat. Ti budem zkontrolovat, jak si měš za ušima. Tak potřebuji nabrat trošku staminy. Tak potřebuji nabrat trošku staminy, kámo. V klidu, jo? V klidu, v klidu! Dej si tu sám, dej si tu sám! V klidu, uklidni se.
Držte, držte. Ne, počkej, kde to jinde může mít? Na zádech. Já potřebuji nůž, abych viděl, že to začne svítit. Jo, tady to má, tady to má. Promiň, jdeme to líto. Ty vole! Tak ten se už je solidně. Možná ještě schodí. To mě ještě schodí. No, počkej, počkej, ještě chvilku vydrž. A byl hustý taky, jo. Jsem musel skočit na tu bradu. Či to je to Killing Floor? Ne. Making Story? Tak to neznám. Zabijím kolose, no. Vlastně kvůli nějaký holce ani nevíme kvůli komu, kdo to je prostě. Ale myslím, že se jmenuje Momo a že to je z Ico, jakoby z hry Ico. A vlastně, pokud se to neviděl, tak je to v archivu teda, to moje první snažení. Tam teda je to dlouhý hodinu a něco jakože, ale nejvíc jsem mi zabral ten třetí, než jsem prostě přišel na to jako zabít. Ale on přinesl do chrámu prostě nějakou holku, nevíme, jestli je to jo. Segra, prostě příbuzná, to vůbec je, proč ji tam přines, jakože víme, že ji chce oživit, ale nějaký světlo prostě na hlavu mu řeklo, že musí zabít prostě těch 16 bohů, těch 16 kolosů, ale nevíme, co to světlo je, prostě nevíme, proč, jako je musíme zabít. Tak tenhle byl fakt velký, ten byl zatím největší, jako no, co se týká jako to. No a ona leží jakoby tady. Tak pojď se, Marko. No je to jedna z nejlépe hodnocených her a je to prostě taková umělecká hra, že to je prostě, tady nic jiného není, než prostě ježí na koni a hledáte jakoby... Takže zase zatím, tou cestou jako předtím, takže na toho pátýho. No a ten meč vás zavede k těm kolosům prostě, no. Jo, no, takže... Tam, no. Že to musím zase, jakoby... A jestli tady dolů se dá sjet, podíváme. Ale jo, vypadá to, že jo. Jo.
scenérie. No, takže jakoby tamhle. A naštěstí si nemůže člověk spadnout z rohu, no, že to má prostě neviditelný zábrany, což je super. Ale můžete skočit na koně. Že to je v podstatě jako tamto, ten poslední, takže to asi nebude tudy, nebo jo? No tady vlastně jsou ty kolosové, kde byly. A tady už toho jsem byl? Kdyby to bylo opravdu jakože tudy? To je... Tako to je jakoby tamhle, no. Takže to by asi zatím možná. Uvidíme. No, tady byl to, tady byl ten čtvrtý, ne, jo, čtvrtý tady byl vlastně. To bylo na tý obrovský ploše, no, tam na tý. No, ale tady by to mělo být teda tudy. Takže tady už je voda. A tady taky není světlo, bych se podíval, že, ne, tady jsem blbě. Ne, tady byl ten třetí, no, ten mi trval nejdíl, takže odsaď jdu pryč. Ale počkej, když se udělám to, tak vlastně... Měl by teda teoreticky někde za ním. Takže... Já nevím, uvidíme, no. Uvidíme, snad se tam dostane. No já bych to musel zkusit přeplavat, což se mně nezdá teda. No prostě to objedujeme tady, no. A nebo to mostě jsem přijel, jakože, no. To je vlastně... Támhle mi to ukazuje, no. Takže podle mě jsem měl správně, když... Zkusíme to vůbec tudy. A uvidíme. A je kurva dlouhý most, kurva dlouhý most. Jo, tak to bude asi teda tudy. Tam to už zajde. Támhle. Jo, vypadá to, že jedu dobře, že jedu jakoby to, za něj. Hm, tak to je hodně dlouhý most, hodně dlouhý. Tamhle teda o tamhle jsem přijel, no. Jako s tou dívkou. Takže tady už někde by měl být ten kolos. Mhm, jo, jdu dobře. Tamhle, tamhle. Tam už něco vidím. Jo, to je modlící stánek. A je teda tam, jo. To je otra. To už se tady mohl sejvnout, jako. To na to šestýho. Je to v podstatě to samé. Tam nás čeká teda další souboj. Yeah, yeah.
Ten horizont se mi nelíbí, jako za ní to určitě nebude. Tady už není světlo? Ty tady asi budu muset nechat koníku. Čověč. No! Zkusím vzít sebou. Třeba mi bude ještě patný. To opravdu rube. Tak hrát, nevím, jestli nahoru budu, tak já budu nahoru. Minimálně jenom pro ten výhled už to bude stát za to. Co tady? Nic. Nic. Tak jdem dál, no. Chudák agro tam. Potopený svět tamhle. Taký starobylý město. Takže dolů, no. A koník můj. Je tam něco svítí. Tam něco svítí. To je on. To je on. Ne, ale... Jo, ono nevidí, tohle to jako by mělo být zaměření kolose, ale podle mě je tamhle. Proč by to tam tak svítilo jinak? To je nějaký podvodní hajzlík, tyjo, tak to je hustý. Jdem domů. Wow! Wow! A vody se jako bojím, takže... No, abych stejně spadl, jakože jsem. A zec, a teď tady bude. Schovaný je číha tady. Jo, tak je to on nějaký ty had, ty vole. Od zemí. Ale jako velký. Kurva velký. Akorát teda nevím, jak bych ho mohl jakože to... Možná na něj skočit a osedlat si ho? Je, dám. Já na něj nemůžu pískat, jako. Počkáme, až proletí kolem. Mazec, mazec. Hele, už jede. Ne, ne, tam propůl tam. A teď už by? Teď? Pojď teďkovi. Nechci ublížit. Ty vole, on co někam jakože to? Nára, jak se mám jako jeho chytit. On se schoval to? Ne, tady. Haha. Ou, oh, je on elektrický. Už jsem, držím ho odsad. Jo, kstě.
A já bych se potřeboval nadechnout, kámo. Hop, a chytit se? Jo, mazec. Jo, stihl jsem to. Hustý, tak tam je taky hustý. Jo, a ty blesky se střídají. Jeden jde tamhle, jeden jde tady. Říká, by měl jít tady. Já teďka bych měl mít šanci. Můžu vás pod vodou? Ne, musím se chytit. Jo, a teďka dostanu šoky, kurva. Kurva! Držím se? Jo, držím se, dobrý. Já se vidím tady, čekám na další výplav. Jo, výborný. Tak. O, promiň. No a teď mě tady zastane blesk a já spadnu do vody. Nebo ne? Ne, dál, dál, aha, tady už nejde. Jo, tak tenhle taky hustý. Ten nebude kam do hloubky, ty vole. No, tak to... Vyplave? Ne, jo, on se pustil a vyplave na povrch. Tak ten šel hodně pod to, do hloubky. Tohle to asi bolí chudáka. Pojď, já vím, že se potřebuje... Oh! To se nejde... Oh! Shit. Jo. Jo, teďka už on si zase v klidu plave. Nemůže teda lézt pod vodu. To říkám. Musím si počkat, až mi vypadá, ne? Nad vodu. A předím to nějak to, no. Jsem to nějak pohnojil asi. A teď čel zase jdu pod vodu, ty. Pojď, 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 pojď. Nad! Držaj! Tak tohle bylo velice těsné. Tady mě to, na tady mě to ještě prašilo. Že? Teď, au, mě to prašilo i tady.
Oh. Jenže tady mě to zase praští, to já nemůžu jít takhle jako dopředu. Tady? Jo. Tak tohle to je asi... nejblíž, co můžu jít, aby mě tím neto. Teď to musím stihnout. Promiň. Mě už nenechá, po druhé takhle moc mě budu. To byl taky hodně dobrý ten. A ten mě ani nechtěl zabít, mě ani nechtěl nějak blížit. Ale musíte jako. Se vám líbil tady ten. 18 diváků, to je docela dost, jo, to jsem ani čekal. Jsem přišel s mečem, no. Venku je hezky, no, to je pravda, ale je tam pořád chladno. Lumpas derové 30? Meč, to je to, to se techuje, když máš, ne srdce z jihle, ale, můžeš forge, a tam máš prostě jaký meče, dva skřížený, tak ty, stojí to asi jenom 50-50 a skoro musím to máš za 10 vteřin, skoro. Tak tenhle byl taky hustý, jako, ale tam ze mě bylo i trošku líto, jako. Ještě jich je před náma kolik? 8. Jestli se nepletu. Ne, ten bych si mi zabil jenom 7 zatím?
Jaký Dark Templář? Tam už jsem taky jel tou cestou dál. Kde se ztrácí? Nebo tam? Ne, tady. Tady. Jo, tak tady jsem ještě nebyl. Tam, aha. Teda, pokud teda... Jo, asi teda tady. Já kurde, sorry, pro mě. Pojď, jako, neboj se. Nebo ne? Jo, ale to musím už bez tebe. Ne, můžu ještě s tebou. No tak, kamera blbá. Pojď. No tak, neboj se, pojď. Nechce, ty jo, on nechce. Tady zůstane. A podle mě by měl něco dál, ne? On, já fakt jsem nechtěl, ale. Co nebudu nutit. Ztracený svět. Že na tom ostrovku tedy? Tady ale není světlo, takže já se zkusím podívat. Tak tam si zajdem, ne? Ale tamhle se dá to. Jo, že je to pod tím teda, jo? Že to nula. Takže nějaký další podzemní tvor.
Hoře ukazuje jako, že je dole. No ale já už dole jít nemůžu. Pokud teda nemůžu vylézt tady na to. To je pravda, že ne. Tam nějaký nic není. Našel jsem třeba blbě? Ne, to je blbě, zabiš. Jo, tady můžu vyskákat, ale. Tam je to akorát to samé, jo. Říkala, že tady už bude. Koloseum skoro. Oh. Co to je? Nějaká mantikora. To je lurker. Nebo swarmhost. Kdybych na něj skočil jako ze zhora už rovnou? Bych možná mohl, co? Že on by jako docela drsný, jako takhle tváří v tvář, že bych ho překvapil a skočil mu prostě na krk. Ne? Ale tak to musím nejdřív najít nějakou normální cestu dolů tady. Tady. A taky on je otočený jakoby tomu druhému, takže... Jo. No, tady to riskovat nebudu. Tak budu slést. Jo, on takhle. Vypadá to, že má ne, taky ještě arty, jo. Ale ten otaz vypadá fakt divně, jako. Myslím, že ještě nemůžu plně docenit jeho dílku, nebo jeho velikost. Ale už se blížím, ale ještě jedno patro? Ne, ne, tady odsaď bych na něj měl skočit tedy. Tak já to zkusím tady, jo, tady ještě to vypadá, že je to moc daleko. To riskovat nebudu. Já se mrknu ještě tady. Ale on zase někam leze, ale... Jo, teď už mi lezl pod to, to je svině. Jako kdyby mě slyšel. Takže teď bych na něj mohl jumpnout. Oh, tak to ne. Mhm. Tak on tam má ty ty. Oh, oh, oh. Hm. Ale tady se neudržím na ničem. Jak to tak vidím. Oh. Podle mě na něj musím skákat. Proto je tam vchod do toho. Stavej, hop. Ou, oh, ou. Oh. Tak to je nějaký ten škorpion, nebo něco takový. Proto můžu do toho chrámu, určitě, no. Ty vole, ještě nějaký lítrový, ty vole. Jo, jasný. Ale, aha, nemůžu. Jo, můžu. Podle mě na něj budu muset skákat. No, to jsme šípama, jestli něco udělají. Oh. Oh, cože? Oh. Jsem jako počká, abych se vyhýloval. Oh, cože? Hustě. Tady, tady má, takže to se musím chytit, to? No?
zec. No počkej, jak jsou... Já počkám to, až se mi dohýluje život. Ty kráso. Tady na mě určitě nemůže, podle mě, když mi neuvidí, tak na mě neplivne ty. Teďka mě hledá. Počkám, tak do 30, já teďka jako musím vlézt někam. Už nevidí! Wow! Negr. Teď musím vlézt někam, kde na něj skočit můžu, to znamená to. Možná opatrovejš, bych mohl vlézt. Pak asi na to břicho, protože na tom břiše má ten znak. A tam ne. A už je. Že bych se mohl chytit pod břichem, jako. Tak já ho zkusím vyklidovat tady. Jsem teda nějak skočí, jako. Ty vole. Ty vole, ten má ty placky jakože brutální. No tak to je docela brutální, počkej, jako mám jako mám blest. Jak mu mám vlézt na záda? Když přes ty mříže jako nemůžu. A teď přede skvěl nahoru. Na záda mu nemůžu vlézt. Musím mu vlézt nějak na břicho. Ale jak mu vlezu na břicho tady vlastně? Přes ty mříže určitě nemůžu, i kdybych je zkusil nějak proskočit. Au. To je nepříjemný, co dělám. Ty vole. Kdybych to jako... Jo, jde to. Jo, já můžu takhle, hele. Může mě to bez srát. To je kunda, on mě schodí. Mě schodí se tím pařátem. Ou. No. Tak to je docela krutej, akorát musím přijít na to, jak jsem dostal na tu kobylku, na to břicho. Musím to trošku vyhnovat. Třeba, kdyby se mohl vyhnovat rychleji. A musím dostat nějak na to břicho. A jde to proskočit. Takže to, jo no, to jsem měl udělat před. Kde je ten bizar? Tam. Jo, takže teďka by tam mělo být toto a měl bych mu skočit na to břicho. Jak to, že se mu neudržím na tom? To jsem teďka už mrtvý. On na tom břiše nemá žádný chlupy právě. To se musím vyhnout. Teďka už poleze nahoru. Nebo já jsem měl zapískat nahoře a on by tam koukal jako předtím, takže já vylezu ještě o jedno patro. A pak bude mi teda volný to břicho a tam něco musím zkusit. Já nevím, jestli třeba šípem, ale to je blbost.
typem bych ho neměl být schopný zabít. Jenom mečem, takže já musím zavolat do druhého spatra semka. On tady možná je? Ne? Ne, on je dole. Jo, on je dole. Jak to, že mi do mě ty... Jo, je tady. Takže teďka musím jedno dolů. Já nevím, jestli to, jestli on se chytí, jakože to. Já ho teď chvilku peru. Já tam fakt nevidím, že by se dal za něco chytit, protože tam má ten weak point. Víš, jakože ono to nejde prostě. Můžu to proskočit, to jo. Podle mě to dělám dobře. Na zemi ho nikam nějak nedostanu. Nesmí, já musím, je to jedno patro, vejš? A já mu se pak musím dostat na břicho. To je piča. Ale teď mi to měl. Tak tenhle těžký na to přijde, jak se mu dostat. Pro mě se tam nedá udržet. Tak se mu dostat jakože... Já se mu nedostanu nikam, no. Tady mě schodí asi. Ale co to má těch nohou, jakože tam... Jsem upoutal asi jeho pozornost. Ale to mi nějak nepomůže. Do těch nohou musím seknout, ale nevím jak. On se pak točí a zabiju, nebo... Nebo prostě musím vylákat co nejvejš a pak ho schodit a on spadne na záda. Jediný weak point, tam vidím břicho. Ale na břiše... A břicho nedostanu jen tak. Jo, teď jsi měl být, že jsem jako utekl a jsem v podstatě asi nemůžu tady. Předpokládám. Mi tohle může brát život. No, může nějak jde nahoru. Já už je tady, hele.
Podle mě musím nějak seknout. Teďka teda o jedno patro dolů. Nějak to zkusit seknout. Víš, jako nemám vůbec ponětí jak? Prostě... On nezůstane chvilku klidu, fakt ne? Na druhou stranu, než potřebuji. Já bych rád našel cestu, jak ho zimobilizovat, ale... Leze furt to? Tady mě nemůže vidět zas. Tak to je Speedy Bozar. To mi neříkej. To je blbost. To je blbost. Ale musí to s ním souviset nějak. On tam ukazuje své břicho. Ale nějak jakože najít cestu jako podnout. Nebo prostě... Proč musí dít ty nohy? Podle mě musím do nohy něco. Možná ho střelit? A on jakoby spadne na záda a pak ho bodnu? Možná jo, to by mohlo fungovat. A s čím větší věžky spadne, tím možná díl bude jako to. Se teďka nevím, kde je. Jo, dole. Kurva. Já vlezu nahoru. Podle mě jinak to nejde, protože tam není jak uchytit to. Prostě já musím dostat nějak na záda. Zcela určitě. Sadím se. A prostě reaguje na to, když ho střelím dozad. Ale záda nejsou jo, slabá to. Záda jsou naopak jeho silná stránka. No a teďka zkusím to. A jedna. Dvě? Jo, je to ono, to je ono. Jo, ježíš, on mě zabil ještě. Aha. Střílet lukem má význam, už jsem na to přišel, jak se toto má zahrát. Prostě oběhnu to, trefit do těch předních nohok, on spadne na záda. A... Tam ho seknout, no. Takže... Nemá smysl být jakože vysoko nahoře. Stačí mi v podstatě jenom do... Do prvního patra, teoreticky, ale... Zkusím jenom druhý. Nebo zkusím druhý, protože podle mě... Čím vejš budem, tím jakoby, kolikátý je tohle druhý? Druhý nebo třetí. Tak čím vejš budem a čím z větší výšky spadne, tím díl on bude ležet. A
aby prostě, když ho snipenu z pátého patra, abych to prostě neběžel dolů hodinu a on prostě nebyl na nohu. Takže podle mě takhle, a zkusím jakože vylákat. Já už vím. Ale jak je elektrický, tak já jsem vůbec nevšiml, že mi to bere život. Zkusím zvolat tady. Tady by měl vylézt tedy. A já ho zkusím snipenout tady odsaď prostě. A zase ty blesky. To nechápu. Ale už jde? Jo, už skoro jde. A on mě jakoby vidí nějak šestým smyslem, takže... Jsem se nahoru, jo, je tam. No a on teďka začne ty blesky, ho, debilní. Zkusím ho třeba tady docelať. Ne. Škoda. Zkusím vylákat jakože nahoru. Tady ale vidím pičuvy. Jo. Acha. Yes. Tak a teďka dolů. Podle hudby nepoznám, jestli vstal nebo ne, což je špatný. Ale jo, myslím, že bych to měl stihnout. Podnout to do břicha. Ne, jsem ho bodl. To bylo hrozně rychle, ale potřebuji podnout ještě. Oh, sorry, brácho. Ještě jednou, a teď už mě schodil, jo. Výborně. Au. Takže zase do druhého patra. Ale bylo to fakt jen tak jako. Ale obral jsem půlku života, to je v pohodě. Takže... Jo. Takže už vím jak, už je to v pohodě. Já nevím, kdybych to seskočil, jestli bych to přežil. To je největší důvod, proč to nechci zkoušet. Takže chodím do druhého patra. Ale zase podle mě fakt, kdyby spadl třeba z pátého patra, tak prostě... Je tam jedel a leží, no. Je prostě víc omračný. A nebo mohl probrat, že jsem mu skočil hned na hlavu, no. Zase bych to vzal po ocase, takže prostě... To je jednodušší, ale už lze nahoru. Takže já zkusím trochu tady odsaď. Ježíš je to... Jo, no ještě veš, ještě jsi mě nevšiml, teď už mě vidí. Jo, spadlo, tady. Takže já jdu dole, tak já to zkusím skočit tady. No dobrý, tak dobrý, to jste v pohodě. Dobrý? Jo, dobrý. Ale on to, ty vole, on nějak rychle, ty vole. Ne, už mě schodil, sakra, jsem nestihl ten druhý. Tady ten první už mu nedělá nic, takže musím na tento. Já ho nechám teda vylez vejš. Takže já ho musím nechat vylez vejš. Druhý patro. Třetí patro. Čtvrtý patro, když to můžu seskakovat, tak je to v pohodě, no. Mě to ubere fakt malinko. Jsem čekal, že prostě mi to ubere půl života. To je jedno patro. Tak. Neslyšel, že nám vyleze. Už leze? Jo. A on už si mě všiml, to je blbec. Jo, dobrý. Tohle je nepříjemný, no, ale to je v pohodě, ten život, co mi to bude. Hlavně to, musím lézt na něj nějak normálně, co? Jo, on se jakoby... Už se asi nestínu? Jo? Ne, už jsem to nestihl, tak ještě jednou, no.
Si hrajeme ještě na schovku jednou, kámo. Tak ještě nemyslím ani nějak to. Nad, nahoru. Sorry brácho, tohle bude tvoje poslední to. Můžeš si tam lepší šlap. Chci je chránit svůj. To netrefil. Jo, dobrý, dobrý. Fajn. Ty vole? Takhle rychle, jo. To je prostě jak to, jak spadl z mála, no. Mě říkají, že budu muset na tebe ještě jednou, nebo to stínu. Ne, to jsem, ty vole. To nestih. Tak jo. Dobře, jak si užiješ ještě jeden výšlapek. Jsem tě nechal. No, tak to je asi pravda, no, že čím vejš je, tak tím díl leží. Teďka jsem to udělal fakt asi nejrychlejc, ale byl asi na 1,5 patra, no. To zkusíme třetí, to by mělo být. Protože to já jsem ho chtěl nechat vylézt vejš, ale on si mě všiml a začal by mi metat ty blesky, což jako jsem nechtěl tedy. Já už leze, no, ale on si mě zase všiml asi. Ty vole, on zase leží úplně debilně, to jsem zase z druhé strany. Promiň, dej se. Tohle zase nebyl zase tak dobrý, no, protože nebyl tak jakože epický, byl prostě, jako byl dobrý, ale ne tolik, no, jako třeba ten lítací tam byl zase nejlepší, jako. Nejsem. Kdyby tam to má přede mnou. Ne, skra. Tak jsem jich zabil 8, což je polovina. To je jako sen.
My už jsme to začali, jak... Jak zachráníme. Tamhle. Může to jakoby... Chci mu trefit? Jo, to je až tam. Tady tu cestu někde. Akorát to je tady ta? Jo, to je jako právě, že je to tady ta. Tady by to mělo být tady. Hop. Dáme v té skyni, dáme v té skyni. A to dom, že neskočíš? Tak počkej, kudy to slezem? Dáme? Jo, si dáme. Dáme je ten, safe. A ne, to se dám. Není světlo, kurva. No, ale... Tak jsem trošku zmatený. Tady je stejně nějaká obří propast. Podle mě jsem to přejel. Podle mě je to to, tady. Kurva. Ještě tady světlo? Jo. Ne, je to tamhle. Znamená jako tu obří jeskyni. Čili musíme... Někud je v oběc, ale podle mě tudy asi ne. No! No! Tohle si mohl přeskočit, čeníku. Sám světlo. Tamhle to je, no. Ale jako tam nemůžu hect. No, to nemůžu hect. Čeká, jsem viděl, jestli tady náhodou není nějaký vchod třeba. Tady jsem... Jsem viděl jako tu jeskyně, to nevím, kam to zmizlo. Jeskyně. Stále třeba není tudy. Ale tudy je podle mě určitě, no, když. Teoreticky by mohl. Možná, že jo. Je to jakoby, jo, možná, že jo. Možná, že jo. Tudy. Tady žádný cestu nebyl, ne. Takže možná to má ono.
Aha, tak tady nejde úplně to, v prdeli. Tamo. Ale možná bych to mohl tady právě obět. To by mohlo být tady. Jdem. Zase tamhle, ty vole. Tak to nechám. Jdeme. To je s ním pořád do kolečka. Víš, teďka bych měl být teda na té druhé straně to. No, tamhle, no, ale... Jsem byl, ne? To víc není. Než se tam dostanu tedy? Tady jsem taky u nějaké fontány. Jo, už jsem tady, no. Kamenožrout. Nekonečné příběhy. Hop! No už jsem tam skoro byl. To bylo úplně jasné. Neboj se! Oh. Oh, ten je velký. Grada na jak se pak z toho skáče, no. Oh, shit. Jak se z toho pak skáče? Jak to nevím, ou. Oh. Každopádně musím, ou. Oh. Nebo ho musím dostat tam na to. Tady na to, ono to jakože... A on pak po mně střílí těma laserama, ten buzeram. Jo, já nesmím na něm stát, ale já prostě to, jo, tak to zkusím určitě. No vlastně já z něj můžu skočit, jakože. No, ale to není, to se potřebuje. Teď jsem mohl.
Ty král, ten je velký, jak svině. Počkej, já mu zkusím na ocas? Když to asi ne. No, co z toho právě ne. No, když. Podle mě na ně musím skočit z toho agra, což je první možnost. Král, ten je velký. Yes! Jsem tam! Právě je toho těžký se udržet. Protože on se sotva drží. To není výhra. Já potřebuji pustit ten meč, jo? Okay. Ne! Jako nevím, čemu mi to bude, když nebudu na jeho zádech. To musím jít rychle, no. Tak mě strašně. Takže ho musím dostat na tohle sto, no. Já teďka nevím vůbec, kde je tamhle. Tohle je to Kolosus, já ho nevidím. Máme. Měl koně, vole. Yeah.
doby asi. Tady je ta fontána. A tohle tady projíždí jakože... Tady je až, aha. To nevím. Ale taky jakože blbě se to tam prostě to... Cože? Je fakt dobrý no, ale ta kamera je nepřehledná jako král. Já budu to dobře, on si musí dobře na tohle, co, že on se nechci. Ani nevím, nemá nějaký výpoint. To jo, ale jak ho tam dostanu? Už se mi to ani nepodaří toho. No to nestříká pořád, tak já vůbec nevím, kde je. No tak pojď, kde. Když mi skočím nahoru, jak to k ničemu není. Jo, držím se. Ale já se stejně nikam nedostanu. No, že prostě on se nechytí. To nechápu, on prostě vysí za jednu a za druhou se nemůže chytit.
Já prostě nevím. Proč to protože tam má? Tam má prostě, aby to... Aby ho srazilo tohle, no to jo. A on prostě na dálku toho střílí basky. To bude zase nějaká divá akrobacie svině, ty vole. Kde si já, bro? No, Kripl tohle. No, ale jak ho sem dostanu, tyhle? Tady jsem na tom ještě nikdy nestál, jako. Prostě než abych sem šel, tak on bude házet blesky, jako. Teď mě budou zabíjet. Fakt debil s těma bleskama, fakt debil, protože mají blesky. Storma je asi cool. No po sebe je snad střílet nemůže, ne? A očividně může. On sem prostě nepůjde, poblíž. Ne, pochyl. No, tak to je prostě to ono. Dostat to někam jakože takhle, tak to je docela hardcore, no. Já si ještě ani nestihl přijít prdel a... Kde je tady nejbližší jako ten? A tady zkusím jakoby jaké pobíhat, no. Zatím, aby jsem prostě šel. Rád by to byla trošku přivětivější kamera. Ale už se blíží, už! Jo, už ho to dostalo. Ale nevím, čemu mi to je. Co jsem měl střelit? Ale možná to ještě jednou zvednu. Když budu hodnej. No tak, hop, prosím, pojď!
Možná ho tam střelit právě. Jo, jsem ho trefil. Ale co, čemu to je? Takže musím ještě do toho dvě. A ty spadl? Jo, jo. Ale na blbou stranu jsem potřeboval, protože teď se... Ty král, ten je obří. Oběhnu pod loktem, možná že jo. Ne, on už se zvedá. Yes. Kde pak máš to své slabé místečko? Onem? Ale už je na tom. Ale tohle z toho asi ještě nevylezu, ty vole. Tohle nevylezu už. Ale počkej, tady má odpočívadlo, hele. Takže odpočívadlo prostě. Ty to aspoň za ten okraj. Jak to nemůže cítit na kostech, to nechápu, jakože... Tady má chlupy, jakže můžu rychle spadnout. Tady se můžu chytit, ne? Jo. Ahoj. Ne, teď se už nestihnu. Bolí mě to na tebe, brácho. Já si asi dojdu pro něco k jídlu rychle, mám docela hlad. Tenhle byl taky docela dobrý, ty jo. Akorát dostal to na to, no ale tak, když už se povedlo, tak to bylo v pohodě. Chci pro něco k jídlu teda.
zatím na to lítacího jakože nic nemá. Čekaj, kdo kouká. Moje IRC, ty. IRC fans. Takže už jsem jich zabil 10, že ještě 16 jich je vlastně. Tak jo, tak jdeme na dalšího. To není tamhle. Jo. No, takže já to budu muset stejně asi to, že tam je propast. Takže to budu muset vzít prostě. Tady. Vlastně stejný začátek jako u toho předchozího. Ale blbě se mi to žere přes ten mikrofon. Že do toho kopce se ti moc nechce, ale...
tady bude. To neskočíš tohle? Tak já to dojím. Jsem to dojet, takže v pohodě. A jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Tak to jsem měl asi blbě. Člo brdo. Jsem měl asi blbě tady. Co ještě podívám tady, jestli něco není. Tak to jsem měl asi blbě tady. Ne, počkat. Jo, tamhle to možná bude. Nebo ne? Teď to nemá světlo. No ale jsme to asi tady v tiskně. Vodě, no, akorát tady na něj nevidím. Yeah.
Myslím, že na ně skočím, jakože proti sobě. A on uhne, jsem myslel. Ty kráso! Ten je asi nasranej, ten červ. To bylo rychlý, to bylo rychlý. Tak to máš na mě pojede, tak já musím jít teda podél něj. Musím jít jako za ním, jakoby. Krajka nevím kam jel. Jo, on je za mnou. A what? Už se ti dostal na kobylku, ale bojíš se? Aha, to je kamen, já myslím, že to je o to. Piči. Hi bro! To je dobrý sanava bič. Tak to musím opravdu na koně nějak vedle něj. Krávo dobře smykuje, ty vole. A jako to bych chtěl hodně, jakože toho náhody, abych se trefil. A že prostě on mě jede za prdelí. No jem rychlej, když já na tom koni za jejího prdelí. Já si tě dostanu. O, já dělám kratší ty. Ne, to mě loví tohle. Agro! Jo, uskočil jsem. Jenomže já se nemám jak chytnout. No a už mě zabil. Aha. Tak to je první boss, který mě zabil dvakrát. Protože si musím nějak jít na ty záda, ale to je takový je hodně těžký, bych řekl. A no, jakože mu nemůžu nějak moc zvlášť nadběhnout. To se točí jako, podle mě tam, co jsem měl, kurva. Tak teď mě dostal, no. Jako já jsem právě myslel, že to... Že se dostal jakoby ke kolmici na něj, jako třeba teď, za chvilku. Prostě mu skočím na ty. A on mě zabije. Tak to nevím, jak na něj mám skočit teda, když tohle to nejde. Jak na něj skočit? Zkusím podívat na to. Tady jde třeba někam vlez nahoru, ale to asi ne.
Třeba bych byl asi jakože nahoru a skočil z výšky prostě na ně, no. A to bych asi chtěl jakože hodně načasování. Ne, nevylezu tady. Náčky, prostě nějaké. A tady možná vylezu. Kurde, Amerika nezautočí tam. Hala. Jo, ne. No, tady za mě nemůžu. To asi nebylo. Ale teďka je skoro. Tak možná tady odsaď, no. Jsem se nezdal snu, vylez nahoru. No a já prostě nemůžu se uchytit. Jo, tohle je nějaké automatické zaměřování. Si málo kdy ukáže ten hřbet, a když ho ukáže, tak se netrefím, a když jo, mě sekne. No, jakože já ani nevidím, kam bych jako měl teoreticky skočit. On se musí vynořit a jít za mnou, to znamená, že já musím jít na to. Oh, mě trefil, jo, i tak, to je debil. Spodě, kámo. I said he away from the ninja. Tady legs. Jo, nohy nemůžu jakoby to odvrátit nebezpečně, něco takové. Ale jo, hlava mě může zabít, vole. A jaký nohy, když žádné nemá? No, že on má jenom tady jakože, prostě pár. A on mě podle mě zraní tím, že pak půjde jakoby do toho. Že já, i kdybych se tam udržel, tak prostě... Já nevím. Mně to nějak nepomůže, protože on půjde stejně do té pouště, do toho písku. A já v tom písku nepřežiju podle mě, že to mě zraňuje. Že on jde do toho písku. Mně na ní možná musí spadnout to. Ten strop jako to vypadá trošku divně. Já to se zmíním hudba, že...
A co tam? Wow! Ty vole. Tady jsem přijel. Jo, tady jsem přijel. No ne, vy jste to předložili, to co mi tam psali, jakože Daylex cannot carry. Čekat? Co na ní musím si zkoušet to? Když já tam vidím, možná přijede ještě. Seš. Pojď. Musíme to zmrdne dostat. Jde proti mě, jde proti mě. Jakoby to. No, skoro! No, tak to nevím, jak to mám udělat. No, třeba na tohle. Chápu, že musím jít za ní, ale nechápu jak. Tak to nebo je docela krátké jako. Tak to nevím. Tak to je, tak to nevím. Thank you.
teda nevím. Udělá otočku prostě hrozně rychle, jako. Já ji teda udělám jakože líp, nebo rychleji, ale moc mi to nepomůže. To mě musí být nějak za mnou. Jo, jakože já udělám ji rychleji, tu otočku. Oooo, ty kráso. Už se nasral, no. Nebo? Počkej, teď už něco udělal. Jo, teď narazil, hele. A teď můžu. Nebo ne? Ne, jak to, že nemůžu? Teď jsem ho podle mě uhnal. A on dorazil do toho kamene a byl hrozně moc venku. Takže musím dělat znovu prostě, musím ho nechat jít za mnou. Kurva, se bojím! Jo, teď narazil ho třeba. Co bude dělat? Jde nahoru jako. No ale... To už dělá. Že za ním? No? Neschodí zase. Prostě nemá chvilku klid. Jsme sice venku teďka, ale jako toho chytnu? No teď je pode mnou úplně. Teď za mnou. No teď je pode mnou. Jo, jakože... Teďka ho mám podle mě chytnout. Třeba pode mnou. Ale teďka fakt pode mnou. No a teďka zase nic dělá prostě. A teď ho podle mě musím chytit. Já nevím jak. Ne, teď mě zase pomůže. No co to znamená? Cannot possibly. Jako to jo, to já vím tohle. To já vím. A nechci nějaké návody. Ty legs cannot possibly carry three even for his danger. No a teďka zase. A teďka podle mě ho musím chytit, ale nechápu jak. Prostě je hrozně rychlej. No, jo, jsem tam! No a on jakmile jde do toho, tak prostě mě schodí. Tak to nechápu.
Byl jsem na něm, byl jsem prostě na něm. Co říkám, mě zrovna to jak jde do toho písku. Takže já musím, já nevím. To ráno. Jak mu zabránit, aby se přestal pohybovat v písku? Jo, ty jsem mu takhle z té skvěle, ne? Já vím, že prostě on to, každý má na sobě to svoje místo, jak teď. To už je desátý kolos, ale... Já prostě nevím, jak se mu dostat... Na ty záda, a on prostě hned pak jde zase do toho písku. Třeba by se třeba vymrštil do vzduchu, jakože na delší dobu. A pak si dokážu představit, že bych ho sekl. Ale jako, když takhle pořád zajíždí do toho... No, jakože... Seknu, ale fakt si mám představit, že bych se ho držel, to musí být nějaký fígl. Možná musí naborat těch kamenů, no, ale prostě když koukám já dozadu, tak jak mám, mohu nechat naborat těch kamenů, to teda nemůže. Jo, a mě teďka schodí jako jak se viděl. Musím mu unikat takhle před. Zase aim for its eyes. Fine. To bych možná zvládl, když se to nebude jako míhat jako kráva. Fajn. No tak to bych z té první nápovědy moc nepochopil. No a teď se za mnou nepojede prostě. Teď, že jde naproti mě, to je takové zbytečné, no. Takže to je pravda. No, a jako třeba jakože do toho oka se trefit. No, dobře, no. Do toho oka se potřebuji trefit.
jako, když ho trefím do oka, tak on se nebude potápět? Yes! Au? Jo. Dobrý. Naraz, jo? Jo, a teď on než se zpamatuje. Já musím meč. Tady. Oh! Jo, dobrý. Aleka to bude mít, jestli je to dobrá hra, tak to bude mít teďka jenom lepší oko, jakože můžu trefit. A detailů je totiž síla. Chodla jsem víc pocení, že kdyby na toho koně opravdu jel. Wow! No ne! V klidu, kámo. A to mě mohlo napadnout, jako no. Vidíš, že mi zrovna ten písek. Defeated. Tak já tady vypnu jenom na chvilku stream, abych měl jakože video jakože 5 až 10 a jdeme rád dál.